Vítáme vás a rádi bychom vám představili naši plzeňskou restauraci Cyril's Pub. V blízkosti metra a křižovatky Anděl. Restaurace čepuje plzeňský prazdroj v tankovém hospodářství, dále nefiltrovaný ležák Fénix, nealkoholický birel a speciály Master a Frisco ve skle. Na našem jídelním lístku jsou převážně česká tradiční jídla jako pečená žebírka, kachna, staročeská svíčková. Denně připravujeme polední menu o 5 jídlech s polévkou. Restaurace má asi 140 míst k sezení, 90 v kuřácké části a 60 v nekuřácké, kde jsou 3 salonky. Jeden tenisový, druhý letecký a třetí fotografický. Reprodukce Jana Soutka. V letních měsících je oblíbená hosty naše zahrádka zhruba pro 50 osob. Máme letité zkušenosti s pořádání různých akcí, rautů, firemních a rodinných oslav. Všechno o nás si dozvíte na našich webových stránkách www.cyrilspub.cz. Budeme se těšit na vaši návštěvu. Kolektiv restaurace Cyril's Pub.